Kromě černého kašle přibyly v prvním letošním čtvrtletí také spalničky, legioneloza, svrab či záškrt a vrátily se dokonce i neštovice. Začíná tak být zvýšený zájem o očkování dětí, dospívajících, ale i samotných dospělých na vybrané nemoci. Kde však tyto vakcíny sehnat? A proč nyní dochází ke zvýšenému výskytu? Na to bude odpovídat epidemiolog Roman Prymula v Rozstřelu, který můžete sledovat živě v pondělí 15. dubna od 11 hodin 30 minut.